Čau lidi, my vás vítáme u dalšího dílu našeho hardcoreu. Máme to teda, teďka jsme v jeskyni a aby jsme to mohli natočit, nic by nás zabili ty zombíci, co jsou venku, tak jsme zalezli do téhle díry, kterou jsme si tady uměle udělali. Nic jsme moc nenatěžili, krom toho, že Helios našel pár trošku železa. No 12 železa jsem našel. No. A 4 kopry. Já si sežeru tu hovězí, protože mám fakt málo srdíček. Ale já mám hodně memounů, já mám 3 staky. No tak mě se z nějakého... Počkej, vydrž, něco házím. Tady máš memouny. Já nic nemám. Dobrý, tak já si je vezmu, mám trošku hlad. Já už to možná... Ne, já už nemám hlad. Nice. To možná vykopu. Jo, tak jo, připravíme se. Blokovou díru. Tam je lapis, ale nemáme ještě dřevěný. Teďka předtím tak nás málem zabili. Vydrž, počkej. Dvakrát za sebou. Ještě to nekopej možná, teda Herme. Možná nekopej. Já tady dám nějakou pec a vypačím se aspoň nějaký ty, abychom měli... Jo, aspoň nějaký to železo. Nástroje. Jo, uděláme nějaký základní meč, potřebujeme až... No, samozřejmě. Meč, Helios si udělej rychle ten meč pro každýho. Ne, já jsem ho přece říkal, jsem ho všechno využil na ty torčky. Ale mám hodně dřeva, jakože fakt hodně. No tak tam dej nějaký dřevo, tak tam naházej. Dám tam třeba 30 dřeva. No, to by mělo být v pohodě. On se ani všechno nespálí, jakože. Zbytek si vezmu. Tady začneme. Drž, Herme. Jo, dobrý. Pohodě. My tady jenom, hlavně jsme, tady tohle bude náš úkryt v jeskyni, kde budeme mít takový dům náš. No, ale venku je jeskyně každopádně, takže můžeme kdykoliv jít do jeskyně, ale jakože fakt velká jeskyně, to není žádná mini jeskyňka. Okej, já se tady... Jenom někoho hodem dokopat. Jo, a už jde po nás zombík, což je velice pozitivní. Už se nám chce jít zombík a pavouci. No jo. Ježiši, vás tady je, no tak. Papá, hoši. Já jdu zatím branchminovat. No, ty jdeš branchminovat, já jdu tady zabíjet zombíky. Jestli najdu něco zajímavého, tak za tebou přijdu zpátky. No, já tady zabijem zombíky zatím. Vezmeme. Teda Herme. No. Tady je kostlivec s enchantovaným lukem. Tak ho zabij. No, tak já jdu na ně. Abych se mi něco nestalo. Jo, tady, snaž se o to. Tady se to uhlí, teda to železo. Tak já si tady něco s tím vykraftím. Třeba... A vykrafti nám obou. Železní. A nevyráběj brnění, zatím vyrob hlavně meče. Pro každýho jeden meč a pro každýho jeden ten. Herman, Krump. by si sem zajít? No. Jsi tady? No. Tady máš dáreček. Je meč. A pak mi dej i krump. Dám. Já jenom tady musím ještě si vzít nějaký tenhle. A já zatím budu využívat ten kamenej, ať chápeš, ať to nezničíme. Kamenej krumpář? No. Já už nemám kamenej krumpář právě. Dia! Kde? Tamhle vzadu. To nejsou dia, to je lapis. Lapis? To je takový... Já vím, co je lapis. To je zvláštní. Ne, počkej, to je dia. Ne, počkej, ne, dia jsou takový ty... Ono tady v tomhletom Minecraftu, nebo on to ani není Minecraft, to je dost na prd. Jo, můžeš vykraftit blok melonu. Ty krumpáče už máš? Ještě ne, vydrž, já nemám moc tyč, já nemám dostatek tyče, takže nějaký klacíky. Já zatím se půjdu podívat. Tak si můžeš vzít to dřevo, co je v té peci. Kostlivec nádhernej. No, tak jdi na ní. S enchantovaným lukem a s brněním. Ne, s normálním lukem. Já ho přilákám na sebe. Já jsem viděl s enchantovaným, no, tak to je asi jiný. Tak jo. Počkej, já tady udělám Syria Curryho past na blbečky. Jakou past na blbečky zase? No, to je dobrá pastička taková. Teda Herme. No. Dáreček bude. Počkej mě. Počkej, já půjdu hnedka, jak si tady udělám naší past na blbečky. Dáreček. Počkej, já tady udělám jenom... Lázím. Máš dáreček. Hej, jak se to dělalo? Tam je ten kostlivec. Tady udělám takhle, to zahraničím zatím. Kde to máš? Tady, tam je, už máš ten krumpáč. Jo, tam je ten kostlivec. Jo, mám.
Co, tady mám místo nějakých A tyček. jdeme zabít toho kostlivce? Jo. Půjdeme na něj z obou stran, jo, takže. Já jdu z té druhý. Ne, to je ta pastička. Nemusíme ho do ní chytit, můžeš ní projít. Jenom kde je, on se možná despawnul. Je zombie. Je, kamaráde, rád tě vidím. Promiň, teď jsem hitl tebe. Ježiš. Tohle je teda mobil. Hele, železo. Jo, železo, tak tě. Zatím mě chráň. Chraň mě, než to Ty vytěžím. kráso! Skeleton se zlatým brněním. No to je on, o kterým jsem mluvil. No, tak já se jdu rychle vystavět. Aby ten skeleton na mě Byly tam jenom 2. Kde seš? Nahoře. Bacha, kapavouk. No, ale já chcípám jaksi. Tak se vás do zpátky. Lol. No, tady se mnou se snaží. Tak jo, tak. Tak jo, já tady začnu s nějakou věcí. Nahoře. Jo, nemusíte mě hejtit, že občas si pletu nástroje, jo. Že jsem právě teďka... Ježiši, hajzlíku. Bacha, ten pavouk tam byl. No, já mám s ním teďka práci. No, spíš to nebyla práce, to byla rychlozabíječka, ale chápete, je to hardcore, takže i pavouk mi dělá problém. Oni totiž teďka tady, když je hardcore, tak jestli nevíte, co to znamená to, že je to o dost těžší, jakože fakt i všichni mobové dávají třeba 2x větší damage. Kde seš? Uber, ale... Třeba, nevím, o 50% větší damage. Zase třeba jo. To prostě hardcore, no. Hele, já chci získat luk, takže já budu zabíjet. No tak já zabijem. Tak já jdu pro další železo. Jo, já si tady, jsem právě tady zabil. Jo. Padlo, mám 3 stringy, můžeme si pak vyrobit luk. Bacha. Vydávej bacha, Jo. Já se tady vystavím. A jdu se rozhlídnout, no. Vypadá to čistě. Prčec. Jsem spadl, ubral jsem si srdíčko. Hele, já jdu prohlídnout tady dál s torčkama. Prohlídnu. Hodně. 32. Mně normálně na prozkoumání takovýhle jeskyni stačí 12 třeba. Je želízko. Už jsme se dostali pod úroveň 0. Tam je ten skeleton. Kde? Tam je ten skeleton u mě. Já nevím, já Jsem teďka... na souzetkách minus 44. Jo, chápu, já jsem na minus 43, takže jsme hodně blízko. Ale pak jsme na 28. Jo, to není, to jsme na, ty jsi na úrovni 3. A tady ještě zabijem ty moby. Je přesně. Já tady mám taky železko. Okay. To bychom si mohli teoreticky zaklidit. To asi ještě bude trvat. Já jdu. Ježiši, mě jsem spadl. Mám to. Co mi to sem spadlo? Že tak tady udělal MLG bucket. To je villager? Malej zombie villager. Tak na ně hlavně dávej bacha. Nezabijá. Já jsem ho zabil na 2 hity. Nádhera. No, vidím to, že tam je na zemi upadlo jedno želízko, tak já ho vidím. Jo. Chraň mě, kdyby mi sem lezl další vesničan. Co tam je? Další želízko. Jo, ono je tu hodně. Já teďka jdu chránit zase já. Okay. Tady nevidím. Hele, tak já jdu teďka na chvilku nahoru. Jdeme vejš. Už máme to tady aspoň tu jeskyni celou zmapovanou. Tohle bude naše hlavní těžící jeskyně. Tady je hodně železa, jsem to našel. Hrozně moc jako. Ukaž? Vidíš tohle? Celý. Já ti pomůžu. No, tak jsme ho vytěžili. Nebo jako bylo ho tam docela dost. Je, creeper. Kde? Tam. V té vodě se koupe. Ne, tady je.
Pomoc! Někdo mě hituje. Aha, já jsem myslel, jako, že jsi to byl ty. Aha, ten creeper. Je mrtvej, dobrý, mám ho. Je, blíží se ke mně Tak jo lidi, teďka se nám tady stal málem fail, protože jsme museli trošičku... No, jak si zdrát, měli jsme oba 2,5 srdíčka, tak jsme to na chvilku vypli, aby jsme k vám nemluvili. No, takže tohle, teďka je to v pohodě, teďka máme trošku víc vyhýlovali jsme se už. No, já mám zatím 5 srdíček. Aha, tak to je dobrý. Ale my teďka půjdeme ještě trošičku něco možná natěžit, ale já bych tady tohle video už asi ukončil. Bylo to takový jeskyňový video. Nebo ještě ne? No tak dáme ještě pár minutek, třeba 2 a dokončíme to. Tak my ještě dotěžíme pár věcí. Já půjdu teďka do té druhé části této jeskyně. Můžeš, ale ještě než půjdeš. No, tak co? Tak když půjdeš na tu cestu, tak Hermé, pojď ke mně. A lidi, chci oznámit jednu věc. Ještě blížíme se ke konci videa, ale chtěl bych vám oznámit jednu věc. Rychle mi to dej. Chtěl bych vám oznámit, že... Chtěl bych oznámit... Jen tak nechcípneš. No proč, co mě to hitlo? Já nevím. To byl ty. Nebyl. No. Neber to železo, prosím. What? Kde si mám nadat na sebe jako armor? Jo. Dobrý, tak chtěl bych vám oznámit, že když nám do komentáře napíšete nějaký úkoly, tak až budeme mít jako hodně dobrý věci, hodně dobrý vybavení a bude tam těch úkolů hodně, můžete to odteď psát do každého videa, který je právě téhle série, tak když to uděláte a bude jich tam hodně, tak ty úkoly pak uděláme takový PvU. Takže pište úkoly. Jo, a budeme brát jenom smysluplný úkoly, jestli tam napíšete třeba, nevím, zabij se, tak to brát nebudeme. Napište tam něco, co nějak nemoc hodně ovlivní náš svět. Tady je něco. Třeba jako hitní Heliose, tak to ještě beru, jo, ale hitní Herma tam nedávejte. No určitě. A taky tam napište, pro koho ten úkol je. Koukejte, co jsem našel. A když tak mi to železo dej, já půjdu domů, ty budeš ještě dál tady těžit. Jo. No pak když to dej, prosím. Bylo dobrý, že jsem si tady rozsvítil. Už jenom 25. Torček. To železo. Jo, počkej, já ti ho... Tady, jdi přede mě. Náš kamarádíček se tu objevil. Bacha! Rychle, chraň mě, já nemůžu. Zabijím ho. Kdo pak to je? Zombíček se tady objevil. No, je mrtvý. Tak jo. Ale jako bere docela bídu. Kde jsou ty železa? Tady, 9 železa. Hele, tam jsem to našel. Už jsem ti to hodil. Máš ty. Zas to? Jo, mám to já. Máš to ty. Rychle vem to. Rychle žeru. Tam to máš nahoře. Hele, já se potřebuji vyhýlovat, takže mě chvilku chráň, než se vyhýluju. Hele, ale lidi, my tímhletím asi to video ukončíme. A už ho ukončíme, tak nazdar.